Yeah. To je krásný ohýnek, ne děcka. Ne! Cože? Na stromy. Aha. Budeme se tam podívat? Co vy na to? OK, tak ten. Čau ty lidi! Nechcete nějaký kokainu zdarma, nebo nějakou travičku, anebo jaký fajný pitíčko? Já. Tady máte, no, tady máte takovou travičku zdarma, nějaké ty dávky a nějaké ty kokainům. Ale zbytáš ty za 100, no děkuji, no ty vole, no to jsi zaplatil, no, nějak co je kokainu, no. Tady to máte, jsi to objednal, kokain. A nějakou tu trávu k tomu. Plastičer. Vidíte lidi, toto je moje epická, moje služba na škole malém. Já jsem prostě jako do škola služba. Aha. Nechcete něco navíc, já vás nemůžu fajně postit, stačí říct. Dobrá, tak tady máš 128 a dej mi nejlepší zboží, co máš, kámo. Dobré, tady to máš a tady. Pořád trávu a pořádně to. Hele, co mi to vybíráš? Ale kamo, moment, jako to mi bude platit, tady to. Uvězíte, no, jako mi to bude platit. A naschledanou, pane, uvidíme se příště, až budete střízliví a normálně naschle. Houbišky. Kde mám děti, vy zmrdí, ty vole. Čulická, jste další obchody, mám tu nový zboží. Houbišky. To si balí? Dobré, Houbišky. Dobré, tady máš další, tady máš kapečku, chlapče, tady máš nějaký, no, to přibývá hezky, no. Houbišky. Jak křičaky, Dobré, tady máš. Hoši, mě úplně vykrachujete. Ty vole, jo. Houbišky. Už nemám. Kráva. Přijďte zase na zdrav. Kráva. No do prdili, jak mi už schl strom. No nic, musím se přestěhovat. No beru všechno, co mám. Co ty tu děláš, Kýdo? Co ty chceš? Chceš další zbožíčko? Bo co to máš? To neuděláš, že ne? Ne. Já nejsem noržec. Ne, to nedělej. Já jsem si... Ty vole, nezapaluj to, věř mi. Ne. Tak pojďme. Rychle zbožíčko moje! Hned se zapalovačem. Mizí mocu, tohle seru! To zapálím. Ne, dobrý kamo. Jsem anděl, co tě dostal do nebe, ale mám zdarma kokain pro tebe. Hej, to je můj obchodí, hajzle, kde jsi? Já ti dám, kde jsi, ty hajzle, vrať se. To jsou moje obchody. Svíně. Ty bangard. Nech tě bejt, prosím. Já bych na pončík jenom. Nazdar, poslanku. Páni, úplně nahoru tady byla voda a já to přežil. A upůjnou náhodou na to nespadne kovadlina. Keci. A upůjnou náhodou se koukni nahoru. A kurva. Hele, já, juhu.